Hezký den, jmenuji se Radek Vondráček a jsem už druhé volební období místostarosta v královském městě Slaný. Slaný je město ve Středočeském kraji, které má nějakých 16 000 obyvatel. A rád bych vám dneska ukázal, co tady pro lidi děláme. Tak teď se právě nacházíme u zimního stadionu ve Slaném. Nedávno tady proběhla poměrně velká rekonstrukce střechy, která stála bezmála 100 milionů korun. Zároveň s tím jsme dělali i rekonstrukci strojovny chlazení, kde se snížil výrazně obsah čpavku a změnili jsme v podstatě starou strojovnu na supermoderní zařízení, které samozřejmě i energeticky výrazně úspornější. V neposlední řadě jsme provedli rekonstrukci hotelových pokojů, protože zimní hala samozřejmě zahrnuje i hotel. Ve Slané nám dlouhá léta chyběla víceúčelová sportovní hala, nebo respektive multifunkční sportovní hala. Podařilo se nám v podstatě zahájit stavbu a letos v září 2023 bychom ji rádi otevřeli. Ta stavba je právě tady za mnou a věřím, že pro spoustu slaňáků to je vítané zpestření v rámci jejich rekreačních a sportovních aktivit. Nedávno se nám podařilo tady ve Slaném otevřít zcela nový sběrný dvůr, po kterém slaňáci dlouho volali. Samozřejmě to znamená zvýšení komfortu při nakládání s odpadem. Podařilo se nám získat dotaci 85%, celková cena díla byla asi 12 milionů korun. Věřím, že to přispělo ke zlepšení života ve Slaném. A v tuto chvíli se nacházíme v parku Kumpánova zahrada. Jedná se o projekt, který vznikal dlouhou dobu. Nám se ho podařilo zrealizovat, samozřejmě není ještě celý. Jedná se v podstatě o prvorepublikovou zahradu továrníka Přibyla, kterou jsme změnili na park pro veřejnost a tím slaňáci získali krásné místo pro rekreaci. Musím se pochlubit, že tento projekt získal i řadu cen, jak už památku roku, tak stavbu roku na krajské i celostátní úrovni, což nás určitě potěšilo, ale budeme tady mít ještě spoustu práce, bude tady vznikat minigolf, sportovní kurt a řada dalších věcí. Právě se nacházíme před akvaparkem ve Slaném, kde nedávno proběhla větší rekonstrukce podledů, zateplení střechy, zateplení skel a rekonstrukce schodiště k tobogánu, což samozřejmě znamená významné energetické a finanční úspory. Tak to bylo několik málo projektů, na kterých tady v tuto chvíli pracujeme. Samozřejmě toho máme spoustu před sebou. Je to například investice do nemocnice, urbanizace některých částí města, pochopitelně plovárna, která je velkou otázkou pro řadu obyvatel, která nám tady chybí a historicky sem vždycky patřila. Takže určitě na co se těšit a i nadále se budeme snažit, aby se tady slaňákům líbilo a dobře se jim tady žilo.